Jupiter Strike je hra na PlayStation, kterou právě spouštím. Jsem zvědavý, co to bude, protože určitě ta série Strike to nebude. To je něco jiného. Tak jsem na to zvědavý, jestli se to chtělo jenom přiživit na názvu. A nebo jestli to bude něco úplně jiného a třeba dobrýho. Tak to asi se nebude přiživovat, i když jako tehdy ty firmy se přiživovaly kdekoliv, že jo, to jenom dneska už machrujou a dokázali vypustit cokoliv. A jo, tak to bude opravdu z vesmíru. Ale takže s vrtulníkem lítat nebudu. Zatím to vypadá teda zajímavě. No, nic moc teda neslyším. Tak si to dám asi trošku na hlas. To je zajímavá armáda. Je jich docela dost. No na to, že ta hra má nějakých 250 nebo tak nějak mega zabalená. Tak to začíná velkolepě. No, demolice to je moje. To bude nějaká strategie, ne? To už vypadá jako země. Sakra. Jdou na nás. To jsou zajímavé lodě, tady ty takovýhle špičatý. Vypadá to rozhodně zajímavě, než běžně, jak všechny vypadají. Až tady teda tady nešetřili s tou modrou barvou sitou. To budu já. A já mám všechny porazit. Zaručeně, že jo. Ty ostatní dva se střelej a já přežiju. Taková moje věždba do budoucnosti. Ale červený. To jsou nějaký šéfové, budou machrovat. Co to je za přistávací dráhu? To není přistávací dráha. To je letka. Třeba to bude celý jenom film? Tak teď vyplejtvali celý obsah CDčka a tady budou piškorky, ne? Ta samotná hra. Jako intro jako dobrý, někdo si tam opravdu vyřádil. Byť teda ta kvalita nebyla nic moc, ale... Snažili se. Dali mi tam výbuchy. Takže co tady máme? Nějaký směr obrácený nebo normální? Bude asi zatáčení, tak si dáme obrácený. A
tady ovládání, takže můžu změnit pohled kolečkem, zaměřit laser křížkem, čtvereček, normální střela, trojúhelník, nic. Startem musím potvrdit. No a jdu na to. A další půlhodinový video bude. Asteroid, pás asteroidů Temis, jo, nebo co to bylo? Livank, to bude nějaký parchant, je takový ostmatej, ty jsou vždycky zlí. No tak tohle vypadá arkádově. A nic. Pás asteroidů, aha. Dobře, že já se mám asi vyhýbat. Zase nevidím, kam střílím před sebe. Oni to dělají schválně v těch hrách. Můžu z vlastního pohledu. To už vidím před sebe. On je tady nějaký boss. Počkat. Můžu házet ty rakety. Mám zaměřený ho. Už ho pryč. Použiju tohleto. A to, že mi to samo zaměřuje. Počkej na kulečka, nechci. Mě to mělo zaměřovat nějakým tlačítkem, ne? Dám si tam radši tohle, tady zase mám takový zaměřovač hrozně obrovský. Já furt tam mačkám tu kolečku, ne, kolečku ne. Chci to nechat takhle. Křížkem střílím rakety na zaměřený cíle. Jo. Takže takhle taky nic nevidím. Tam jsou dva pohledy a ani s jedním pořádně nic nevidím. No tak to já bych střílel pořád raketama, když tady pořád něco zaměřuju. Co to je za preclík? Aspoň takhle vidím dopředu trošku, no. Ještě bych chtěl vypnout... Jau, mi to spadlo na hlavu. Vypnout ten zaměřovač, takový ten okolo, ten šedivej. Ale už je po mně, no. No já vím, že jsem to moc nepředvedl. Ale bravurně jsem si dokázal změnit ty pohledy. Asi tak 20krát. No tak já nevím, který pohled si nechám. Já zkusím asi ten normální, ten předtím, co byl tenhle ten. Když mi ho sem dají, tak asi je třeba lepší. Sice nic nevidím, ale tam taky nic nevidím a ještě tady aspoň vidím sám sebe, co se mi děje. Můžu střílet. Laser. Aha, když mačkám, tak to střílí rychlejší. No tak tohle není laser. Když to zaměřím, laser je tady ty rakety, jsou laser, jo. To je divný. No ale to tak, no. On není zaměřený, jo. Zaměřil. Co bojí? Když mi dojde ten laser, tak už mám smůlu. Musím si jet ručně. Ale když mi nedojde, tak je to docela dobrý, že to zaměřím a už se o to nestarám. No, vystřelím a hotovo. Jau! Co, že byli mrtví? A nechci bejt tady dole, já chci nahoru. A nemůžu bejš. Teď jsem se tady rozhodil, radši jdu pryč. Aha, jste nečekali takový manévr. A taky ne teda, ale... Tomu se nebudu přiznávat. Au. Štít mám ještě nadpoloviční, tak je to dobrý. Ježíš, tady jsou ty donaty. Proč neletí okolo? On musí do každý díry zaletět. Můžu tohle rozsekat. Jsem si to tak lék, že jsem naboural do zdi.
No, už mám kolem životnosti. No to ovládání není úplně nejplynulejší, co si budeme nalhávat. Co si tohle? Nejde zaměřit. Nějaký boss? Odletěl, nějaký nevidím před sebe. Nějaký továrny nebo co? Vypadá jak pece. Můžu to ničit. Já do toho můžu bourat a i se nechat zastřelit. Zaměřilo. No nezaměřuje. No to, že to tam nedolítalo. Ale žiju. Někam se dostávám. Asi k bossovi. No taková doba, než to změní ten směr. Letím třeba nahoru a pak chci rychle dolů a ono se to nejdřív pomalu otočí a pak to teprve začne jet dolů. Takže první mise nic moc teda, abych řekl pravdu. No tak jako ona by byla dobrá, ale to ovládání. Co tady máme? Lock on bonus. 1, 2, 3, 4, 6. No, musím si to prohlíd teda. Takže máme tady dvojku. Tak. Takže zase meteory, jo. Tentokrát nějaký rychlejší. Vůbec nevidím, kam letím. Daří se mi to prolítávat. Abych to chtěl třeba prostřílet normálně. Ale teďka já si vždycky rozhodnu, chci to prosvištět a sestřelit to všechno přede mnou. A pak najednou zjistím, ježíš, to ovládání je hrozný. Tak chci jenom uhnout. Taková moje druhá volba. Mě trošku něco trefilo. Asi ho to dohnalo. Bych nejradši střílil jenom tím laserem. Jau. No ovládání hrůza teda. To není dobrý. No tak já potřebuji rychle zatáčet. Já se jdu do strany a teď chci zatočit, tak on stojí na místě a otáčí se a pak teprve jede. To není moc dobrý na manévrování teda. Tak asi nesmím lítat takhle. Měnit ten směr, musím tady lítat takhle dokola. Já tady začnu nějaký sloupy, ty mě přerazej, že jo? Tady mám celý vesmír k dispozici, já tady budu klíčkovat mezi nějakýma sloupama. Protože ho to nesundalo. Jo, no chce sundat mě. Tak chápu. Vezmu to tudy. Všechno po mně bude střílet, já to vím. No, normální nastřelává nic nesejmu. No, takže nesmím měnit směr. Au. Musím jezdit takhle do kolečka. Bych radši opačně, ježiš boss. Do opačního kolečka bych jezdil. Matovací ruku mala. Proč mi to ztrácí to zaměření? To je škoda. No, vyhodí tady hromadu bomb. Ne, ruka. Sejmi ho. Pryč, pryč, pryč. Jau. Už mi začíná docházet životnost. To se mi přestává líbit. Ale on by mohl zdrhnout už konečně. No, musím tentokrát zabít. Radši pryč. Jsem se do toho vrátil a už myslel, že to bude dávno zalítlý za obrazem. Tak teď mě bude chvíli nic dělat, já teď zaměřím ruka. Mě stejně tou rukou jednou sejme, já to vím. Nevím, jestli ho to vůbec takhle zabíjí. Tak jako trošku bliká, tak snad jo. To je přesně to, že já nemůžu zatočit tak, jak chci. Ruka.
Kdybych takhle chvíli střílel normálně. Že je tam nějak dlouho, něco dělám blbě. Tak jsem skoro mrtvý. Bude ruka. A nebo to musím takhle prolítnout až sem. Tady to teprve zabít. To je blbost, tady jsou další šutry. Já ho asi vůbec nezabijím, i když to tak vypadá. A tak když to zaměřuje, hele, něco mu bouchlo. To mu jenom upad ten kryt, ne? No jo, něco dělá. Se mi líbit nebude. To se mi nelíbí. Nechce upálit. Vypni to. No. Jo. No, už je po mně úplně. Teď už je úplně poměr. To je strašně pomalá setrvačnost toho ovládání. Chci někam zahnout a musím to udělat o 5 minut dřív, než chci. A jsem na začátku. No tak to je dobrý. To je terapie. A když držím, jak to střílí rychlejš, ne? Teď zkusím ten druhý pohled teda. No a vypadá to, že když... Opravdu, že když mačkám, tak to stříje rychlej. Teď mačkám. No, teď to nejde testovat, když je tady hromada nepřátel. Mám ten obraz takový omezený, že nemůžu kam chci. No tak tady z toho pohledu nevidím vůbec nic. Jakože jestli vlevo letí nějaký rakety, nevidím. Ten byl sice na part, ale tenhle je taky blbej. Ještě se mi ten zaměřovač nějak vrací furt někam. Proč se to otočil? Proč to jede někam, kam nechci? Někam zatočím a tam chci bejt? A ne, ono to jede doprostřed. Tak tady dlouho nepřežiju s tímhle pohledem teda. Vidím toho sice víc, ale na prd. No. Už jsem se jim mlad. Zkusím používat tenhle ten kulomet. K tomu budu přimačkávat rakety trošku, nebo laser teda. Nejde zničit. Tam napravo mezi tím může být nějaký nepřítel, který do mě střílí rakety. Já to vůbec nevidím tady z toho pohledu. Zatočím a ono se mi to zase vrací. Zatočím, pustím a vrací se to. Nevím, v jaké fázi je. No, vůbec ani nevidím. Já ruku. To asi nejde zničit ty bombičky, co dělá. Ruka. Bombičky. Já si musím přepnout ten pohled, tohle se opravdu nedá. No, to musím mu taky, to je jenom proto, že vím, že střílí. Tam bude ruka. Musím počkat, až ji natáhne zpátky. Tam všechno, a ono to tam nedolítne, ono mu to letí do hlavy. Ale teď mu to bouchne nějak rychle, protože pořád střílím, já jsem předtím nestřílel.
Ježíš, teď mě tady bude grillovat. Naštěstí mu dojde energie. Na další grillování, už mu dochází. Tak. Ruka. Druhá ruka. Musím zaměřit hlavu. A teď musím tady jezdit takový kolečka. Co je se tohle? Udělá po každý něco jiného a bude grilování. Grilování, mezi tím asi nějak jako netrefím. Ruka. A druhá ruka. Budou rakety. No, to je přesně ono. Jsem nechtěl letět nahoru, protože už jsem byl nahoře u obraze. U obrazu. Tak jsem chtěl letět dolů. No a to znamená, že nemám šanci změnit tak rychle směr. Připojit. To víš, že jo. Mohl by se opakovat jenom ten boss? Je to teda jako, já si tady můžu sestřelovat, kolik mám skóre 0. Když sestřelím jeden shooter, tak mi to dá skóre, ne? Já mám skóre, nehraju. Jedu doprava, pustím, až teď teprve můžu, až se to vyrovná, tak teprve to začne jet tam, kam chci, na druhou stranu. Asi nemá se vůbec střílet kulometem nebo laserem. Naopak asi má. Kolik přesně jich můžu ještě celkem zaměřit. Au, proč mě bijete? Já nevím, tady by asi mělo smysl větší se prostě vyhnout jenom. Než se to snaží všechno sestřelit, tam je toho zeleného parchanta velkýho. Střílí ty rakety a když se tady budu snažit sestřelit s tímhle tím ovládáním, tak to akorát zabije. Mě taky něco zabilo, ani nevím co. Nebudu dělat kravál na celý vesmír s nějakým střílením. Už to nemá význam. Mě ani nemusí zabíjet, já se tady zabiju sám. No, zase. Já se tady zabijem sám. O ty zdi. Chci zabít toho bose, ale okamžitě mi ho tam dejte. Tak je tady. Tohle není dobrá strategie. Jako takhle to... Už mám nula, takhle rozmluvím, vlastně. Jich měl aspoň polovinu. Nedělal blbosti. To třeba nějak šlo? No, já se tady snažím zaměřovat ty naváděčky. Taky nesmysl, že jo? Já zaměřím jednu. Jednou to zaměřím. A na každou další to musím zaměřit znovu úplně do toho samého místa. 150krát, abych tam vystřelil 150 raket. Už to nestačí zaměřit jednou, no to bych pak neměl co dělat, no já to chápu.
Ne, myslím, že úplně uchal i tou rukou. Jenom tak trošku vodře. Tak, bouchli mu trenky. Tak, začne grilováníčko. Jsem ho měl asi, než začal grilovat, tak jsem ho měl ještě nastřílet do té hlavy. Tak, dojde mu grilování. Tak. Ruka a druhá ruka. Já mám absolutní nula. Vystřelí tady ten nesmysl, který se dá ale takhle elegantně obkroužit. No, teď vystřelí ten druhý nesmysl, ten už nevím, jak se obkrouží, ten už se neobkrouží. Rozstřílel mě na hadry. Kolik mám připojení? Mám asi dva životy nebo tři. Pak se můžu připojit. A celkem kolikrát se můžu připojit, to zjistím určitě. Bohužel tady v tom levelu to zjistím. Takže teď žádnej kulomet. Ne, úplnou tuhle tu blbost nebudu používat. A i když se dá použít na ty větší nepřátelé, tak ji používat nebudu. Protože pak se snažím zaměřovat. Tak lepší je, když se budu vyhýbat. No, to říkám. Ani jednou jsem nevystřelil, ani to nebylo potřeba. Už to potřeba trošku bude, oni nějak jako trošku střílej. Se letím nějak blbě. Ještě mě netrefili, zázrak. Se divím, tady nahoře je nějaká blbost, no, jsem musel uhnout dolů. No, co to udělí, ho mě tam sejme. Tohle nezaměří. Musím se poprat s tím, co mi to dalo. Když něco zaměřit nejde, tak zbytečný si stěžovat. Musím prostě to vzít, jak to je. Zbytečný si stěžovat, ale stejně to budu dělat. A rychlejš uhnout nemůžu prostě. Ale mám pořád hodně životnosti, na rozdíl od minulé. Tak jsem se snažil, tady budou ty dva zelený, ne? Ne. Nezabiju ho, ani když se o to snažím. A neměl jsem se o to snažit a furt se o to budu snažit. A už mám málo života. Jau. Bose, no, že bych měl půlku životnosti, se říct nedá, ale že bych měl nějak moc, se taky říct nedá. Teď jsem uhejbal. Ruka nás zraňuje i cestou zpátky, teď to odevře. Vystřelí na mě tohle, teď bude střílet celé lasery, takže musím uhnout. Teď bude ruka, mezi tím ještě do toho můžu pifnout. Teď vystřelí bombičky. Laser, sakra. Nemoc rychlej. Počítal s tím, že bude trošku pomalejší. Uhnu rychle. Žádný zpomalený reakce tady nebudou tentokrát. Ruka. Tam simula. Nevím, jestli mi to ubralo, ale víš, jo. Tak. Ježiš, bombičky. Teď jsem naklepal ještě do držky, než ji nažavil. No, chcípni. Tak, teďka, co bude dělat? Jo, tamto šílení, to jsem, ne, ruka, dobře, tak to jsem neměl klepat. Teď můžu klepat chvíli. Archa pryč. Teď můžu chvíli klepat.
to sejme. To nevím, jak se tomu mám vyhnout. Teď zase celý znova. Žhavení. Jsem ho nenaklepal. Kdyby aspoň ty šutry tam nelítaly, sakra, aspoň u toho bose. Tak, ruka, druhá ruka. Nažalí rakety. Dobrý, co bude teď? Tohle ten hnusný laser, který mi vždycky sejme. Žhavení. Poprvé mě žhavení sejmulo, protože jsem se rozhodoval, jestli na jeden nebo na druhý směr, jestli to mám změnit. Samozřejmě jsem to změnil. Tak si pošli ruce. No, sice nula, ale vidím, že by mohl už cípnout, ne? Zřejmě ne. To bych chtěl moc. Ale já jsem se tomu vyhnul, to je úplně jednoduchý. To kolik má životnosti, já tady musím to dělat nějak blbě, to přece není normální. Ale už bliká. No, konečně parchant jeden. Doufám, že po mě ještě něco nepošle. Tak jsem ho rozložil na molekuly. No, hudá. Už jsem se skoro bál, že tam bude něco dalšího. Ten mi dal zabrat. No, celkově by nebyl těžký. Ale to ovládání. To tomu dává tu obtížnost. Bonus, jakože jsem loknul víc, než jsem to odprask. Než jsem vystřelil asi. Taktický informace. Letíme z Themis do Mars Orbit. Nepřátelská letka. Krát 6. Provler. Teď říkali krát 6 a teď nějaký krát 29. Stage 3. Takže teď bude asi normální a pak bude s bosem. Bych řekl, je, to je pěkný. Nechte mě na tom se pokochat chvíli, tady vidím nějakou planetu pěknou. Ne, to jsou... No, zabiju. Člověk se nemůže ani dívat jenom. Míru milovně. A stejně se budu dívat. Jak to, že to ulítá, když jedu doleva, tak ono se to přiblíží. To je divný. Úplně obráceně. A to je pěkný. Tak kde jste? Co vy tady otravujete? Kdo chce zabít? Pojďte sem, přihlašte se. Stačí říct, na všechny se dostane. To nejsou ty provleři, tohle, nebo jak se jmenovali. Jděte dál? Tady není místo, je malý vesmír na tohleto. Au, no to nejde se vyhnout. Dobře, tak já vás musím prostě zabít. I když jsem nechtěl, chtěl jsem být hodnej, nechtěl jsem být, já vím. Já si všem hned přiznám. Zničil jsem tam něco modrýho. Musím to projít. Co to je zase tohleto? Vím, že já mám už zase... Mám zase málo životnosti. To je takový bordel. Kde je ten mizející? Tak já se na něco dobu připravuju. On si odejde a nechal tam tyhle ty pomocníky. Když tam pošlo jednu raketu. Tady je zase něco modrýho v tom prostředku. Sejmu a vůbec nevím, čemu mi to je. Jo, to je nějaká střílna. Ty rakety nezaměřím, tak nic neudělám. O něco nabíjí, to se mi ale nelíbí. Dolů, už se měli dávno dolů. Když ono jich je tady víc. No, vlastně. Dobrý, no. Dva na jednoho.
Dojde jim energie, dá se, že jo. Zdali to. To asi nejde zničit. Asi červený, modrý, všechno. Zničit jde. Dá se zničit, nevím, jestli jde. Ne, rozhodně já to nestíhám ani ničit. Stíhám sotva označit a poslat tam laser. A proč to tady všechno bouchá furt? Už to přestalo. To bylo hezký prostředí, no, to pozadí, ta planeta. No a teď to bude teda horší. Tady jsem si moc nezastřílel, tady jsem furt boural. Snažil jsem se vyhejbat, moc mi to nešlo. A když už jsem něco zaměřil, tak už to bylo dávno zase pryč. No a tady bude určitě na konci boss. Ten mě vyškolí. Co to je za louráky? Já nevím čím. No to je asi náhrada za ty meteory, co byly předtím, na začátku. Tady dali nějaký jiný rakety. To lepší v tom, že oni nestřílejí, dá se. Aspoň ne do mě, mám plno. A nebo se tak bravurně vyhejbám. Je to stejně nezabije, tak čemu je tady zaměřuju? Musím se dvakrát vystřelit raketu. Zaměřit, vystřelit, trefit, zaměřit, vystřelit, trefit. Pak by to mělo teprve nějaký účinek. Co to je tohle? Takový bordel tady ve vesmíru. Jsem to chtěl uklidit. Mě na to nedali čas. O, jsem tohle jsem uklidil. Nějaký velký dělo, ne? Už nevím. Já to tady vončešu trošku. Já nevím, jestli to pohebalo teďka. Když po mně nestřílejí, tak se mi to líbí. Co to je? Nějaký zdi? Nějaký tojtojky? Nepřátelé za nima. Vy už ale střílíte, to už se mi nelíbí. Jsme si nedomluvili, to nemám ve smlouvě. Budeme se zničit. To nejde zničit. Trošku tlučí, co to tady je. Co? Já jsem myslel, že tam bude mezera. Já jsem to musel prostřelit. To bude tohle, se musí zničit, to je jasný. Divný zvuky. Chytni. Je, tohle je ten. Ten mám nás. Tohle je boss. No a já nemůžu ani ke zdi. Jste dobrý. Tak já jsem myslel, že tam ten bod bude hrozný jenom. No ještě mě to zabíjí vozdí. No to nebude konec. Myslím, je dobrý, no. Chcete mi říct, jak se tomuhle všemu mám vyhnout? To je zase. Moje taktika nejúspěšnější byla stát v prostředku a střílet rychle. To jsem se dostal aspoň do druhé fáze bose. A to je tak asi všechno, co... Tak oni mi dají hrozný ovládání a pak mě ještě zavřou do bedny. No. Dobrá, malinko. To mě ještě úplně nevadilo. Já nemám zase energii na ten laser. Nemá se mu střílet. Uvidí tohle. Je mnohem účinnější než ty rakety, což je taky divný. Já ho jsem viděl výjimečně. Přesto jsem mi to vlítnul.
Vypadá to pěkně, docela. Proč já to chci zastřelovat, akorát to sežeru? To už není tak dobrý. No, tady to začne být hrozný za chvíli, protože... No, k dispozici celý vesmír a lítám tady nějakýma vličkama. Nechci pryč. Oni mě nepustěj. Au. Au. Kdyby v životě neletěl do takovýhle základny, kde je boss. To mám hodně životnosti. Zkusím taktiku Karel. To nevíde. Takže poprvé ta taktika fungovala líp teda. No, tak jsem také zničil. No. Já se obávám, že tohle to bude konečná, protože jako když on tam vystřelí tady ty lasery odrážící se od zdí. A ještě do toho ty koule, který tam náhodně lítají, tak to nevím teda, jak mám přežít. Opravdu nevím, jakou taktiku nebo co, tam aspoň jsem viděl u toho prvního bosse lítat dokola. A ty jednotlivé fáze, co on dělal, tak jsem na ně nějak reagoval, ale tady. Tady to lítá všechno tak nějak náhodně a hlavně já nemůžu ani do kraje. Něco můžu. Tak tam lítat jak splašený pták. Teďka teda tam zkusím nějakou strategii, jenže já čím více budu vyhejbat, tím mě možná trošku méně trefěj. Ale to je asi tak všechno, protože já zase budu zabíjet díl, když do ní nebudu pořád střílet. No, to jsem přesně zase viděl a krásně se do toho vrátím. Snost. A to musím vzít taky trošku nahoru a dolů, protože jsem na ně připravený v jedné lajně. Zatím mám docela dost životnosti, ale i kdybych měl plno, tak já tady nevidím šanci. Chvíle ticha. Ne, chvíle ticha, ne. Furt střílet, protože doufám, že aspoň něco občas náhodou zasáhnu. Nebo taky oni mě. No, jsme tady. Já si zkusím tenhle pohled, který mi teda vůbec nepomůže. Nevím. Nevím, jak se tomu vyhejbat. Zkouším tady nějaký náhodný úkroky, ale... Cítnu. Já jsem se nesmažil nějak extra. Náhodný úkroky. Tady ty bombičky, jestli mám nějak sestřelit. Mě tady zabíjí asi nejvíc, nebo já nevím, co mě tady vůbec zabíjí. Je to chaos. To ani nejde se střelit. Zkusím uhnout někam, kde nejsou. Tam mám laser, který mám taky bojovat. No, ale po mně. Tak tady nevím. Tady je podle mě konečná. To teda netuším, jak tohle to mám dělat. Já tady opravdu hraju na náhodu.
a nevím, kdy mě to trefí, kam mám uhnout. Tak jenom se snažím nestát na místě. Abych mohl zkusit nestřílet. Protože já ty koule stejně nemůžu zastřelit, mám takový pocit. A zkusit, jestli nepřijdu na nějakou taktiku, co se tam dá dělat. Abych viděl aspoň, co mě trefuje, kdy mě to trefuje. A stejně zjistím, že mě trefuje všechno. A pořád. Už jim dopředu. Tady bude ta střela, která mě vždycky trefí, že do ní umyslně vědu. Už mám za sebou, takže teď už bude chvíli... Au. Jau. Teď už měl bych chvíli klid. Odkosím. Tím kulometem přece nemůžu nic takhle poletujícího trefit. Tady toho pavouka třeba. Nemůžu v životě, jsem rád, že to tak trošku jako zaměřím. Což to zaměřování funguje dobře. To jako celkem jde. Nemusím tak úplně přesně. Tak už zase do toho nabourám, přímo do, do toho letadla, nebo do té rakety, nebo co to je. Nebudu nic dělat. Au. Jsem taktiku jako minule. Jenže tady mě zabíjí ty boky, takže... Teď hodí bomby. Jo, bomby letějí na mě, takže... Asi. Hází bomby. Tyhle ty kulomety letějí kamkoliv. Nepoměr. No ani jsem to nestihl pořádně zjistit. No tak ty bomby by ještě asi šly. Jsou prostě, lítají tak divně, ale na mě. Se mi zdá. Takže když budu dělat ty kolečka, tak bych se jich možná vyhnul. Au. No tady to bere milimetr. No ale ty lasery, co tam lítají úplně náhodně, to teda nevím, co s nima vůbec. Míru milovný proletění. Jsem se chtěl dostat ještě dál, kouknout, co tam bude. Další planety, další prostředí. Oni tam mají takovýhleho blbýho bose. Mně aspoň nebylo měli ty zabijácký zdi. A... Když nemůžu ani pořádně manévrovat. Ještě naopak, když manévruji, tak mu to přizabije. Používat hlavně rakety teďka. No, si odřel raketu o zeď. To jsou taky zaparkované rakety, které ty můžu sejmout. Je pěkně udělaný. No, to má ještě víc životnosti. Mám to ještě víc kupardu. Koule. Já takhle projítnu, abych nestál na jedné pozici.
koule, lasery. Stejně nevím. Koule. Já vůbec za něj nestřílím, jenom se tady zabijím o rohy. Nebo o strany. O zdi. Ukončím. Kredit 1. Už nemá cenu se připojovat, já tam nevidím žádnou taktiku. To je škoda. No, třeba mi to ukáže tady demo, když o tom budu chvíli mluvit. A ukáže mi to, jak se to má dělat, pak si řeknu, ježišmarja, je to jednoduchý, už ten první boss byl nějaký divný. Tak jako ze začátku to vypadalo až moc epicky. Ty filmečky jsou teda jako docela jednoduchý. Jednoduše zpracovaný, ty výbuchy, jenom takový skry, ještě takový paterny to tam má. Že to vypadá zvláštně a rozpadnou se na kousky, ani nehořej, jenom prostě ty jiskry a nic. Nebo tady ty formace všechny vypadají, že tam 10 těch stíhaček, nebo co to je, těch plavidel letí stejnou rychlostí, jak to vypadá, tak uměle. Třeba tady. No tady to stolik není vidět, no. Ale jo, taky. Ale je vidět, že někdo se tam rozmáchnul a snažil se vytvořit něco zajímavého. I když to vypadá jednodušejíc, tak je to dobrý, je to super. Aspoň se tam něco děje. Aspoň to vypadá efektně. Je to sice tak trošku přebarvený jako tenhle, jak měl tu zelenou kabinu. Ale super. No ale ta hra. Ta hra jako celkově. Ten základ bych řekl, že je dobrý. Je to zajímavý. Jsou tam různé fáze těch levelů. Že se, já nevím, chvíli lítají meteory, potom se lítá kolem nějakých základen, nějakých struktur, potom je tam boss a podobně. To je paráda. Ale zase se k tomu vracím, jako už u mnoha her, tak to zase padá na tom ovládání. Všechno to ovládání, to je základ. Protože normálně bych čekal, že budu... Za prvý je to zase hra typu, kterou nemám oblíbenou. Původně to vždycky byly ty Space Harrieri, že tam mám člověka a střílím dopředu a nevidím přes to, kam střílím. Tak tady je sice úplně jiná hra, ale je to taky ten samý styl. Protože já mám raketu a střílím dopředu a nevidím kam. A třeba u toho bosse to bylo krásně vidět, u toho, no vlastně i u toho druhého možná. Ale hlavně u toho prvního. Tak já do něj střílím a on po mně potom střílí buď lasery, nebo střílí ruce, nebo vystřílí hromadu takových bomb. No a já to musím mít načasovaný v hlavě, takže 10krát mě to musí zabít, pak už musím vědět, jaký fáze má, kdy co dělá, jak dlouho asi tam mám čas do něj střílet. Tohle musím vědět, místo abych to normálně jenom mohl vidět. Když bych viděl, že on začíná střílet něco, tak uhnu. Ale když tam mám před sebou tu raketu svoji, tak to prostě nevidím. Tak to je ten největší problém. Což teda ještě není největší problém v téhle hře. Tady je největší problém v tom ovládání. Protože kdyby se to ovládalo normálně, já nevím, proč ty vývojáři vždycky vymyslejí něco, co do té hry dají vlastně do toho ovládání, nebo i do hry, nebo do čehokoliv. Navíc. Oni to musí vymyslet, vyrobit to tak, dát to tam navíc. A to, co tam dali navíc, je to, co to nejvíc kazí. Což je tady to ovládání. Kdybych si tam lítal normálně, tam doleva letím doleva a když dám během toho doprava, tak letím hned doprava. Tak je to úplně v pohodě. Ale tady to tak není. Tady já mám takhle tu raketu a když zatočím někam, tak ona se zatáčí a pak jede teprve. A když v té chvíli, co jedu na jednu stranu a chci zatočit hned doprava, protože tam vidím, že na mě letí raketa do toho místa, tak ono to neudělá, že by to jelo hned na druhou stranu. Ne, ono to udělá. Jsem zatočený, jsem, jedu a teď chci na druhou stranu. Takže jedu, chci na druhou stranu, ono to zastaví,
na místě a pak se to začne otáčet a až se to otočí na druhou stranu, tak to začne teprve na druhou stranu, ale to už jsem desetkrát dávno mrtvej. Já potřebuji, když se chci vyhnout, tak okamžitě potřebuji na tu druhou stranu jet a ne se tam zastavit a otáčet se. To úplně zabíjí všechno. Takže pak bylo jasně vidět, jsem musel plánovat dopředu, co udělám, asi tak, já nevím, za 2 sekundy a začít to dělat dřív o ty 2 sekundy. No a když tam něco vyletím za sekundu, tak nemám šanci to se tomu vyhnout. Takže tam bylo vidět, že na mě letí raketa a já místo, abych uhnul, tak jsem zastavil. Ale já jsem nezastavil, já jsem dal na druhou stranu, ale ta raketa zastavila, začala se otáčet a mezi tím ta raketa do mě samozřejmě napálila, že jo. Takže tohleto na tom to zabíjí úplně. No ještě k tomu pohledu. Já tam mám 2 pohledy. Tak jsem si říkal, sláva, přepnu si ten pohled na ten druhý, že nebudu koukat na raketu, ale budu vidět, nebo nějaký jiný pohled. A ten jiný pohled je opravdu takový, že z vlastních očí koukám. Jenže za prvý. Zase přes celou obrazovku úplně nesmyslně dali úplně zbytečný nějaký šedivý zaměřovač, který mi tam blokuje zase výhled. Ale je aspoň průhledný, tak aspoň trošku to jde. Dobře. Ale druhý problém je, že já opravdu koukám z té rakety, takže já jsem vlastně blíž, jsem vlastně dál v tom obraze. Takže toho vidím míň, protože ono je to okolo mě ještě všude. A to už nevidím z toho kokpitu vlastně. Ale když jsem za tou raketou, tak jsem dál a všechno to, co je okolo, to ještě vidím. Co na mě letí, nebo jestli ta střela, která letěla takhle kolem, tak jestli už zaletěla dozadu a jestli už tam můžu zahnout. To vidím z toho vzdálenějšího pohledu. Ale když si to přiblížím, tak vidím tu raketu, jak takhle proletěla, ale už doletěla dost daleko, abych když poletím tam, do ní nenaboural, nebo ne. To už nevidím. Takže zase já sice vidím blíž, i když bych ignoroval ten obrovský zaměřovač, který mi to tam kazí, tak zase nevidím okolo, takže zase je to blbý. Plus furt tam mám tu setrvačnost s tím zatáčením. Takže úplně zabitá hra ovládáním, obyčejným ovládáním. A přitom tak pěkně je to zpracovaný, ty dema, byť jsou jednodušší, tak jsou prostě efektní a jsou tam všude na každém rohu, to je super, to mám rád, to se mi líbí. No a zrovna se nemůžu dostat dál. Protože první boss, já už jsem myslel, že skončím u prvního bosse, ten strašně tvrdý byl. To mě zajímalo, jestli se to takhle, je to normální, že ho zabijím takhle dlouho. Strašně dlouho jsem ho zabíjel. Pořád opakoval ty fáze, já jsem, to už bylo jednoduchý teda ve finále, ale byl to docela zdlouhavý. No a u toho druhého bose, já tam dojedu. Oni mě ještě zavřou tady to všechno, ty negativa toho ovládání a všeho, toho koukání se. Oni mě zavřou ještě do nějaký krabice a když nabourám do stěny nebo do stropu, tak mě to ubere životnost. Tak to je úplně šílený. No a tam, nevím, jak to tam zabít, jako, tam úplně náhodně tam vystřelí. Samozřejmě ono to asi nebude náhodně, že jo? Tam vystřelí ty lasery. Asi to bude nějaký smysl v tom, že když vystřelí nějak, někdy, někde, někam, tak mám být někde, aby mě to netrefilo. Potom ty koule, co tam lítají, a tam je zase ten samý problém s těmahle hrama, co mám. Tak tam ten boss, ten druhý boss střílel ty ostatní koule, nebo to je koule a z toho nějaký ostny. Tak zase oni vysype. A teďka oni tam začnou všelijak lítat. A už letěj ke mně. A teďka já nevím přesně, kde jsou, jestli už mě trefějí, když poletím přes ně. Jestli mě trefí, anebo jsou ještě moc daleko a ještě mě netrefí. A nebo kde jsou vlastně. I když je to 3D, tak prostě ten odhad, jak je daleko ten nepřítel ode mě, jestli už na mojí úrovni a nabourám do něj. To nevím. Kolikrát se mi stalo, že ty koule byly někde. Já jsem je teda takhle obletěl. No a pak, když jsem se vrátil, tak jsem zjistil, že oni jsou pořád ještě přede mnou. No, takže jako tohle nevím, co s tím. To je prostě problém těch her tohoto typu, proto se mi to nemám oblíbený tenhle ten žánr, ale tady mě to opravdu mrzí. S tímhle se dá aspoň počítat, jo. To je ten žánr, jasně, to je jako stěžovat si, já nevím. Nevím, jestli by to asi, jestli by to nějak šlo udělat i jinak, jo. V tomhle stylu, ale aby to nemělo tenhle problém. Že chci obletět tu kouli, a když ji obletím, tak zjistím, že ona je ještě 10 metrů pořád přede mnou, jo. Takže nevím, no a jednou jsem ho odprásk. A to i v té první fázi, tam střílel ty lasery náhodně úplně.
Ale to by mělo asi nějaký systém. Nějaký systém to mít musí, nemůžu tam lítat jenom tak náhodně a doufat, že to přežiju. Nebo že ho zabiju. Je divný. No, ta druhá fáze, to je úplně šílený. A ještě ke všemu člověk se tam soustředí na tohle všechno, aby to nějak jako zkusil. A pak nabourá do zdi úplně nesmyslně. No. Tak to je škoda, že to takhle dopadlo. Vlastně i tak jsem se dostal do čtvrtýho, no. Chtěl jsem se dostat dál, tohle je málo. Hlavně ty filmečky jsem chtěl vidět. Demo mi to neukáže, oni to taky neumějí hrát, jak tak koukám. No. Škoda, no. Kdyby si dali trošku záležet s tím ovládáním, s tou hratelností. Tam mám dvě zbraně, já tam mám nějaký kulomet, čemuž se říká. To není laser právě. Jak to tady měli napsaný? Tady měli napsáno. Zamykací laser. Jo. To znamená, že přejedu zaměřovačem přes ty nepřátele. Oni se jako zaměřejí. A pak zmáčknu to X a ono to vystřelí ten laser na ně. Já nevím proč laser, když to vypadá jako rakety, když to lítá obloukem a podobně. Naváděcí rakety bych řekl. No a potom tam mám ten druhý útok, to je kulomet. No a ten laser mám ale omezený. Že se mi vždycky dobíjí, takže já na toho bose to párkrát střelím, už to nemám. No a pak... že bych na to koukal, kdy už se mi to naplní, nebo kdyby to udělal spíš nějaký zvuk. On možná dělá, to mám potichu. No. Abych viděl, že to mám zase naplněný doplna, nebo že už to nemám, abych se nesnažil. No a na něco fungovaly tyhle ty naváděčky, třeba na nějaký menší letky a podobně, to bylo dobrý. Na něco zase vůbec nefungovaly, protože to bylo na to slabý a oni nepřátelé rychle projeli pryč. A nebo to snad vůbec ani nešlo zaměřit. No a ten kulomet ten mi přišel úplně na nic. Ten byl zase dobrý na ty menší věci, na ty asteroidy a tak, že se to rozstřelí hned. No ale, nebo zase naopak na ty větší věci, tam byly i obrovské lodě a šli odstřelit za pár zmáčknutí, no. No ale jiný zase nešli vůbec, no. A zase ten samý problém, já chci se střelit nějakou loď, tak do ní střílím, teď nevidím, že ona vystřelí do mě a trefí mě, no. Tak nakonec jsem to dělal i tak, že radši jsem vůbec do nich nestřílel a jenom se vyhejbal, až když oni vystřelili. No, byla to skoro lepší strategie, no, než se snažit je zničit, když před sebe nevidím a oni mě zrovna sejmou kvůli tomu. Takže škoda za mě, no. Nevím teda, co tomu dám za hodnocení, no. Mně se to líbí. Potěšili mě hlavně ty videa. Ty bossové taky nejsou špatný. To prostě všechno to ovládání. Za to všechno může ovládání. Není to, jak, kdo ví, jaká super hra, ale já bych tomu dal teda průměrný hodnocení, ale kdybych tuhle hru měl doma, dřív, na PlayStationu, tak bych se dostal podle mě sem a tím bych skončil. Ještě když se připojím, tak musím opakovat celý ten jeden level, až k tomu bossovi. Takže mi zase přes ten půl levelu uberou všechnu životnost. Nebo půlku. No dobře, tam by se to dalo asi nějak naučit, no, i když jich tam bylo občas dost. No ale, jako jak ho zabít, to teda opravdu netuším. Kdyby aspoň vypli to zraňování se o ty strany. Teďka ještě potom zjistím, že sice jako do toho nabourám, ale nic mi to neubere, to bude největší sranda. Ale podle mě to taky zraňovalo, no. Já to snad ještě vyzkouším, to je přece normální. No, dobře, já to ještě vyzkouším. Abych tomu teda nekřivdil. Já to nevyzkouším. Teď já jsem teďka zase v prvním levelu. No tak, ono je to stejně na tom videu. Každopádně, kdyby mě ty zdi nezraňovaly, tak bych tam mohl líp manévrovat, no. Ale že by mi to nějak moc pomohlo, to nevím. A podle mě zraňují, bohužel. No takže tohle byl Jupiter Strike. Na PlayStation.
pěkný, ale bohužel hratelnost u ledu. A mrzí mě to, chtěl jsem se podívat dál na další videa, na další planety, to pozadí ve třetí stage. Ta planeta, to bylo parádní. Mě tam furt rušili ty všichni ostatní, co tam se museli zabíjet. Jsem se chtěl koukat na planetu. Taky bylo teda divný, že já jsem letěl nahoru doprava, kde byla ta planeta. A tím jsem se od ní oddálil vlastně. Když jsem letěl dolů doleva, takže vlastně jako vodní, tak ona zase přišla blíž a viděl jsem ji celou. Jí v obrácení nějaký. No nic, já to zavírám. A půjdu vylosovat hru na příště. Takže máme tady novýho podporovatele, ale nenapsal, jakou platformu chce posílit, co ještě musí doplnit, aby se losovala častěji. Takže tady těmto odečtu. 11, 18. Tady to nic neodečtu zatím. Tak jsem hodnej. No. Jak to, že mi to tady zůstalo? To je zajímavé. Si to pamatuje. Takže sem dáme platformy. Zatočíme. Ještě to většit. Co je? Tak znova. PlayStation zase. Takže příště to bude zase z PlayStationa. To je zajímavý. No, je tam dvakrát, no jo. Kdyby se posílil ještě pětkrát třeba, tak tam nic jiného už nebude. Takže tohle můžu removenout. Já potřebuji removenout ještě tu hru. PlayStation, kde to máme. Tady. Jupiter. Jupiter Strike. Takový hezký název. A na to, že to mělo polovinu CDčka zabráno, tak těch filmů tam bylo dost. Podíváme se jenom tak cvičně, jestli nefunguje losovač, ten starý nefunguje. Ten fungovat nebude. Tak. No a co to bude za hru? Já to teda nejdřív řečím. Road a Track Presence. Co to je za nesmysl? Need for Speed. Co to má znamenat? No. Vylosuju zatím náhradníka, kdyby to byl nějaký nesmysl. Co jako ten začátek nesmyslně vypadá. Grandia. To mi trošku něco říká, ale já jsem to nikdy nehrál. Ale taky to zní zajímavě. A druhý náhradník případně. Marvel Super Heroes. Jsou zajímavé věci. Tohle jsem teda nikdy nehrál. To asi nebude moc dobrý. To je zase podle filmu, toho se bojím. Nebo podle něčeho. Jinak tady se můžete podívat na tom odkaze na seznam všech mých videí, co jsem nahrál, a ještě nahraju, to už tam neuvidíte. Takže jenom co jsem nahrál. Jinak klikací odkaz je v popisu videa a můžete si tam pořídit taky nějaký odměny, podpořit mě a za to získat tady ten odznak pode mnou. Což máme toho novýho odběratele, ne, podporovatele, který si zaplatil dokonce stříbrný členství jako první. A získal teda nejen odznak, a to je tady ten. Tady. Arrogantní Mike se jmenuje. A dostal náhradní zdroj elektřiny. Ten větrník. Což se mu teďka bude hodně hodit. Teda. To zase bych řekl, že je dobrá věc. Takže až zdraží elektriku, nebo když už ji zdražili, tak může použít tuhle věc, co tady má. Ode mě. A má elektriku zadarmo. To jde, ne? Takže, ale může to mít jenom jeden člověk, no, takže když mě podpoříte vy další, tak budete mít něco jiného, bohužel. A toho zase tolik nemám, těch věcí.
No a protože má to stříbrný členství, tak si tam ještě vybral hru na přání. A to je Dyna Blaster. Což je dobrá volba, to je super hra. Takže na to se taky těším. V nejbližší době to bude. No a my budeme hrát příště zase z PlayStation na něco. A tohle to mi není jasný. Road End, tohle End. Track Presence. Někdo uvádí Need for Speed. Proč to není jenom Need for Speed? To je nějaký divný. Jestli je to normální Need for Speed, tak to bude bomba. A jestli je to něco jiného, tak to bude hrůza. Takže nevím. Ale to se dozvíme brzo.